Drazí fandové back office, zdravím vás opětně ze Spojených států, kam mě opět má drahá kapelka vyslala, tentokrát na tajnou misi, kterou nemohu prozradit. A mně se opět podařilo ztratit se v těchto končinách. Tentokrát se nacházím poblíž Las Vegas a snažím se najít cestu k památce nebo k přírodnímu bohatství známému jako Grand Canyon. Ovšem podařilo se mi zabloudit v jisté indiánské rezervaci. Bohužel můj telefon nemá signál, moje navigace neví, kde jsem a já taky ne. Ale jinak je tu velice krásné. Já vám to takhle ukážu, abyste viděli, že nekecám. A taky, abyste viděli, jak umím řídit. Tak. Jak vidíte, v okolí není ani živáčka. Ale ani živáčka, pouze já. Ale funguje tu rádio a jak slyšíte sami, hrajou tu back office. Takže i kdybych tu náhodou zhynul, budu žít se štěstím v srdci, teda žít. Umřel jsem se štěstím v srdci, protože moje písně hrají i zde za moře. Mějte se krásně. Pokud uvidíte toto video, znamená to, že jsem přežil opětně. A nebo že mě třeba nějaký indián vytáhl z této kaše. Mějte se moc hezky. Těším se na vás na dalším koncertě back office, který bude už velice brzy. Čau, čau.